Důvod, proč bruslím. To říkala Karolína Kostnerová, mistryně Evropy, už pětinásobná. Naopak pro Javiera Fernandéze to byl první titul a první titul vůbec pro celé Španělsko. Fernandéz konečně naplnil ty svoje ambice a stal se jednou velikou hvězdou letošního mistrovství Evropy. A píseň Lazy Song Bruna Marse o tom, jaké je to báječné lenošit a nic nedělat, zvlášť po takovémhle úspěchu. Javier Fernandéz, jeden z nejspokojenějších účastníků tohoto mistrovství, ale těch bylo skutečně, jak jsme se tak dívali, hodně. Bohužel ne všichni byli takoví. Mezi ty nejzklamanější naopak určitě patřil Tomáš Werner. Ale Fernandéz, ten si to všechno opravdu užíval a vyhrát titul mistra Evropy způsobem, jakým to dokázal on, to znamená volnou jízdou se třemi čtvernými skoky, dva z nich byly různé, to je opravdu mistrovský kousek. Stalo se to na evropském šampionátu poprvé. Fernandéz určitě nesmazatelně vryt do pomníků španělského krasobruslení. Zda se stane podobně významnou osobností toho krasobruslení evropského, to bude záležet třeba na tom, jak se mu bude chtít bruslit dál. Teď je mu 21, skoro 22 let. Na mistrovství Evropy už startoval vlastně po sedmé. Už toho také má docela dost za sebou. Ale je pravda, že ty první starty, třeba ještě i v Záhřebu před 5 lety, kdy obsadil 17. místo, ty neměly zas takový dopad, jako řekněme od té olympijské sezony, kdy už promlouval do příček mezi prvními 10. Na ještě část volného programu jako přídavek od evropského šampiona Čaplinovská směs a Javier Fernandéz.
Javier Fernández a poslední individuální vystoupení dnešní závěrečné exibice na mistrovství Evropy. Teď už nás čeká jenom to jedno veliké společné závěrečné finále všech účastníků, kteří se dnes vystřídali na ledě.